Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hrácké divize, já jsem Rao Protektor. v dnešním videu se pijeme na nově představeného démona na runteře, plus taky na zbytek nových kartiček Targonu. K novým kartám jsem se vlastně kvůli škole dostal až teď a musím říci, sakra tohle padá božsky, ačkoliv chápu, že hratelností proti tomu hrát nemusí být nic příjemného. Ale přeci jenom, já to nejsem od toho, abych se bavil od toho, jak tyhle karty fungují hratelnostně, já se jdu podívat na jejich příběh, co sebe schvávají, přičemž my se dneska na Pantheona, který, jak už jsem řekl, představuje nového démona. Jinak, jak můžete slyšet, jsem zase nemocný, ale to mě tentokrát nezastaví, takže vy se pohodlně usete a pojďme na to. Samozřejmě musíme začít s někým, koho známe ze hry a tím je samozřejmě Pantheon, ale pro teď se podíváme pouze na jeho první level, za chvíli pochopíte proč. Kromě něj tu máme i jeho skupinu, u které ke každému členovi máme kartu přímo pro něj vyhrazenou. Jmenují se Iula, Ežíme a Thor. Samozřejmě nacházíme se na hoře Targon a konečně zároveň můžeme vidět Atreuf, neboli Pantonův pláž, který jak víme z popisu má být jako noční obloha a tahle vizualizace tomu dopravdy sedí, plus je to zároveň nejlepší příklad z toho, že Atreus má moc aspektu, i přestože aspekt války je tak trochu polomrtvej po jeho souboji s Atroxem. Samotný popis nám i zde říká, jak aspekt okradl Atra od jeho svobody, když ovládl jeho tělo, ale i po odchodu války v něm zůstává ona moc, kterou málo kdo chápe a jakožto člověk je připraven bojovat i zemřít za ty, kterých si váží. Tohle je vlastně celkově velké téma Atra, který stojí proti bohům, nebo celestiálům a jiným takto mocným bytostem, jelikož ho zradili, v čemž má tak trochu pravdu. Je vlastně taky neskutečné vidět, jak se i díky jeho vlivu lidé dokážou postavit bytostem, které jsou mnohonásobně mocnější než jsou oni sami, jak jsme třeba mohli vidět v jeho příběhu, kde stanul proti samotnému Zeratovi, ačkoliv ten příběh má ještě otevřený konec. Další z jeho karet nám také říká o jeho umění boje, protože většina nepřátel to se logicky zaměřuje na oštěp, čehož Pantheon umí využít kranám štítem. Což vzhledem k tomu, že jsou to prakticky zbraněň, Celestial uzná za vhodné používat i při jeho neskutečné moci značí, že ona výbava Pantheona sama o sobě je hodně kvalitní. Tak, ale vzhledem k tomu, co už je na dalších kartách, tak teď je nejvyšší čas představit onoho nového démona, nebo spíše démonku, kterou je Kamfor, takzvaná pochyba, která čistě svým vzhledem vypadá nejvíce nebezpečně ze všech démonů, co zatím známe, ačkoliv. Jak i za chvíli vysvětlím, nejspíše ani náhru nedosahuje jejich moci. Je zajímavé vidět, že Comfort vypadá jako napůl nějaký drak a napůl právě démon, přijem se to dost pravděpodobně stahuje k tomu, na jakou emoci se jako démonka zaměřuje. Ona sama totiž bere lidem to, co je definuje. Silným bere jejich sílu a moudrým bere jejich moudrost, teda ne doslova. Jde o to, že ona se neživí mocí jiných, ona se živí jejich utrpením, pochybami a bídou, která se dostaví, když lidé přijdou. O něco, co je v jejich očích definovalo. Něco, čím byly ve svých očích výjimečnými, nebo něco, co je činilo šťastnými. Prakticky něco podobného pocitově popisuje Marigold v druhé sezóně Zaklínače. Takže Kamfor se živí na pocitu pochyb a smutku, přičemž říkatý monstrum je asi celá v pořádku dle jejího vizuálu. Vypadá i v skutku mocně, ale osobní vidím až pod hlavními démony, jelikož emoce, na které se zaměřuje, se dle mého skromného názoru nedají vyvolat u kohokoliv, a i když třeba ano, Takhle není jedna z primárních emocí. Abych vysedl pro nezasvěcené, tak démoni jsou silnější podle toho, na jak moc primární emoci se zaměřují a proto je třeba Fiddlesticks tak neskutečně mocný, přičemž přesně proto si nemyslím, že by Kamfor mohla být hlavním démonem, ačkoliv i přesto je zajímavé konečně vidět nějaké další silné démony. Na její kartě samozřejmě ještě můžeme vidět bojovat Tora a Eulu. Teď se tedy podíváme přímo na Tora a ten, jak jde vidět v hodně kartách, má v sobě zaražený kus kamfor a tento úlomek kdo pravděpodobně eventuálně způsobí jeho smrt. Jenomže místo toho, aby přijal tento osud, který pro něj démonka připravila, tak se rozhodl, že se svým krátkým životem pomůže skoncovat ten její a díky tomu na něj bude pamatováno. Jasně, poznáme v tom trošičku Olafa, ale i tak onen koncept zní strašně zajímavě, jelikož onen úlomek v jeho těle mu sebral něco, díky čemu měl cítit smutek a pochyby, co dělat dále, čímž by samozřejmě krmil kamfor, ale on se místo toho sebral s touhle věcí v jeho plíci a rozhodl se, že to zabodne zpátky do kamfor. To je prostě cool. To Iula trpěla smrtí svého muže, čímž opět krmila démonku, ale na žádost Pantona zabít tuto věc, která se krmila právě na jím neštěstím prostě nemohla říct ne. Iula je nevím proč nejméně zajímavá členka této skupiny i přesto, že má podobný plášť jako Pantheon a svítící zbraň adaptující Darta Mola, kdyby byl Jedi. Jinak vpravo dole vidíme Tora, jak se připravuje zautočit se svým úlomkem na Kamfor, která z tohoto úhlu je o dost více hadovitá. Poslední členkou skupiny je pak tedy Ezhime, která byla jasnovitkou, ale byla kamfor připravena o svůj dar, dost pravděpodobně tím, že ztratila svůj zrak úplně. Bohužel pro kamfor ani tady nepochodila, jelikož Ezime se také nehodlá jen tak vzdát a celkově jí karta vypadá hodně mysticky, ale vůbec ji nechápu, ale vidíme tam kamfor. K boji s tímto démonem se váže tato karta, jenž pojednává přesně o tématu Pantona obecně. Lidé bojovali proti bohům se všemi svými bolestmi a dokážu se učit ze svých lekcí, ale tyto bytosti jsou a nemyslí za nikoho jiného, no a lidé mají jeden druhého. Je to jejich štít a je to jejich zbraň. Samozřejmě se teď dostáváme ke konci, kdy Pantheon porazil Kamfor, Bacha, nezabil jí dost pravděpodobně, jelikož na to by potřeboval jí skutečné jméno, jak víme z příběhu Joneho. I tak se ale myslím, že se Kamfor na Targonu jen tak neukáže, teda jestli přežila. Popis mluví o tom, jak Pantheon přísahal na to, že vyžene všechny bohy a démony z jeho domoviny a jde vidět, že se mu to docela dost dobře daří. Jinak jsou tu ještě dvě karty. Je tu zraněný White Flame, což jsou draci, které také aspekty využívali k tomu, aby se šli podívat na zrod vesmíru. Jo, to prostě občas dělali i samotní vyzdvižení a ne vždy se ošivně k drakům chovali zrovna dobře. A pak je tu tento zvláštní ochránce v této chvíli Pantonova vybavení, o kterém moc nemám ponětí, jak funguje, ale víme, že jsou na Targonu, dalo by se říci chráněni. To je tedy všechno ke Kamfor a Pantonovi i dalším hrozným jménům, které jsem v tomto videu Musel vyslovovat a že to bylo občas trošku složitější. Líbí se mi, jak nám Legends of Runeterra vždy přinese nějaké takovéto odhalení prakticky čistě díky vizuálům, díky čemuž my si můžeme domyslet spoustu zajímavých věcí. Tuším, že se k tomu možná bude vázat nový příběh na univerz, aspoň vzdáleně, jelikož pojednává o nějaké bohyni, ale na to se podíváme někdy příště, jelikož ani já jsem to zatím neměl čas přečíst a s mým hlasem v této chvíli by to nebylo úplně ideální, protože i tohle krátké video je docela peklo namluvit, jelikož rýma je svině a mám tak osmkrát ročně. Pokud se vám tak video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí má tvorba, tak i odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. Samozřejmě děkuji všem členům za podporu, kterou dávají tomuto kanálu, jo a taky máme Twitch, kde si přímo můžete i pokazat o loru, nebo je o čemkoliv jiném. Pro dnešek to už bude vše a do příštího videa, čau.